Dobrý den, vítejte při sledování nejnovější zpravodajské relace Dačické televize. I dnes vám nabídnu reportáže o aktuálním dění z města a okolí. Prvenství ve zdravém stravování získala za Jihočeský kraj mateřská škola Dačice. Už přes rok vaří v souladu s podmínkami Národního zdravotního ústavu a právě od něj obdržela ke konci února certifikát. Spousta netak známých, ale hlavně zdravých jídel se teď běžně objevuje na stolech všech pracovišť mateřské školy Dačice. Místní školka se pustila do projektu Státního zdravotního ústavu a od konce února je jako jediná v Jihočeském kraji držitelem certifikátu Zdravá školní jídelna. Zapojit se do tohohle projektu nebyla jakoby vůbec jednoduchá cesta. Protože ze začátku nebudu zastírat, že se objevovaly i problémy jak ze strany rodičů, kteří se dotazovali, proč zařazujeme do jídelníčku jídla, které děti nejí. Ono jakoby přesvědčovat o něčem jen tak teoreticky nedávalo tolik smysl. Takže jsme několikrát pro rodiče udělali ochutnávku. Musím říct, že některé maminky se do toho zapojily a dávaly nám vlastní recepty. Opestření jídelníčku nebylo jedinou změnou. V kuchyních se proměnily technologie zpracování jídel. Mnohem méně se teď v dačických školkách třeba smaží a hlídá se i to, aby všechna podávaná menu měla potřebné nutriční hodnoty. Spotřební koš je vlastně daný vyhláškou a ten spotřební koš by měl zajišťovat, že děti dostanou veškeré živiny, které pro svůj věk potřebují. Takže my musíme naplnit všechny komodity spotřebního koše, což je 10 položek, mimo jiné třeba maso, ryby, luštěniny. A jelikož jsme zapojeni do projektu Zdravá školní jídelna, tak všechny tyto položky musíme plnit 100% podle vyhlášky. Oblíbeným exotickým jídlem u dačických dětí je třeba indická polévka z čočky. Vaří se také více z ryb a na stolech předškoláků se objevuje i řada dalších potravin. Jsou to například obiloviny, se kterými se děti doma běžně nesetkají, jako je kvinoa, věřím, že kuskus už využívá většina domácností, bulgur, pohanku, vločky, jáhly. Dětem nejenom, že jídla chutnají, sami se také podílejí na jejich přípravě. Starší děti si sami volí porce, sami si natírají chleba pomazánkou, vybírají si zeleninu. Namažu si to pomazánkou a pak si ty semínka na chlebiček nasypu. A co ti tady ve školce nejvíc chutná? Salát. A tobě? Těstoviny. Rybičková pomazánka. Čočková pomažánka. Certifikát Zdravá školní jídelna se už v České republice pokusilo získat 140 mateřských škol a zatím se jim může pochlubit pouze 39 školek. O tom, že osvědčení není zrovna lehké získat, svědčí třeba i to, že dačická školka dostala punc Zdravé školní jídelny až po roce svého snažení. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Téměř 70 lidí přišlo v pondělí diskutovat do sálu kulturního domu Beseda na 5. ročník Fóra zdravého města. I letos veřejnost spolu s odborníky ve finále definovala 10 hlavních problémů, které občany Dačic trápí. Jako nejdůležitější se ukázala stavba obchvatu města a nebo chybějící letní kino. Co se vám ve městě nelíbí a co byste chtěli změnit? Takové základní otázky položilo město svým občanům na velkém diskuzním fóru zdravého města. Příležitost podílet se na tom, co se změní v jejich bydlišti, využila necelá 70 lidí. Někteří poprvé, jiní se účastnili i minulých ročníků. Na tom loňském občané po městu chtěli třeba opravit některé místní komunikace, například z Dolních Němčic do Kostelního Vydří, a to se vyplnit podařilo, ale nejen to. V loňském roce například zaznívalo, že by bylo dobré zohledňovat senior pasy při kulturních akcích města, takže na základě senior pasů lze poskytnout slevu seniorům. Takže senior pasy jsou dneska už zajištěné a vlastně kulturní akce městské poskytují slevu 10% z ceny. Týká se to třeba i lístku do kina. U každého ze 7 stolů přítomní řešili určitou oblast, třeba životní prostředí, sociální služby nebo kulturu. Společně vypsali veškeré nápady a postupným hlasováním všichni zúčastnění ve finále vybrali 10 nejpalčivějších problémů města. S pár letem jsme se tady vlastně shodli, že je tady trošku málo jakoby sportu, takže jsme vlastně navrhli, první bylo tady ta inline dráha, potom vlastně tady napadlo sousedku, že bychom mohli jakoby propojit cyklostezku ze Slavonic do Dačic spolu s Rakouskem. A
potom vlastně nějaký tady to divadlo pro děti a něco ještě s kinem a to je zatím všechno. Problém je v tom, že oddělení školní družiny jsou umístěné v běžných kmenových třídách prvního nebo druhého ročníku a samozřejmě i ta školní družina si zaslouží samostatné prostory, které by byly adekvátním způsobem upravené pro potřeby žáků. U každého stolu máme garanta. Garantem většinou je někdo z odboru, člověk, který se zabývá tady touhletou oblastí, takže bude k dispozici veřejnosti, aby jim sdělil, jestli to téma nebo ten problém, který by chtěli řešit, tak jestli opravdu je schudný. Společnými silami všech přítomných také vznikla takzvaná pocitová mapa města. Každý měl možnost zapíchnout špendlík určité barvy na místo, které má rád, nebo kde se naopak třeba bojí. Dačice patří k městům, kde ty myšlenky zdravého města jsou už tradiční, bývají tady velmi dobrá veřejná fóra, to očekávám i od toho dnešního, kde si obyvatelé budou moc říci své problémy, dávat návrhy na zlepšení a věřím, že město se bude velmi snažit ty věci řešit. Výsledkem letošního fóra je 10 úkolů pro město. Třeba, aby intenzivně pokračovalo na pracích k obchvatu města, zajistilo promítání letního kina nebo větší prostory pro knihovnu. Občanům také chybí psycholog pro dospělé. Naopak jako plus lidé ocenili širokou nabídku vzdělávání v Dačicích nebo kulturní vyžití ve městě. Národní síť zdravých měst funguje už od roku 1994 a v současné době sdružuje 130 měst, obcí a mikroregionů. Dačice se jako stý člen přidali před 5 lety. Z Dačic Eliška Čermáková. Nedostatek vody v létě nebo slabý tlak v trubkách, tak s takovými problémy už si od podzimu nebudou muset dělat starosti obyvatelé Lipolce. Město Dačice by už na jaře mělo začít se stavbou nového vodovodu za 7 milionů korun. Bez pitné tekoucí vody z kohoutku už si dnes nedokážeme představit snad ani jediný den. V Lipolci ale při dlouhodobějším suchu v létě často platil zákaz na pouštění bazénu a dalšího nadužívání vody. A někdy voda netekla téměř vůbec. Dlouhodobě Lipolec trpěl nedostatkem vody, a to hlavně v letních měsících, protože byl zásobován z obecních studní a ty prostě přes léto při nedostatku vody vysychaly. Kromě toho Lipoleckým často teče z kohoutku jen slabý proud vody a napustit s ním třeba vanu je potom úkol na celý večer. Tomu by teď ale měl být konec. Do Lipolce se nově protáhne vodovod z Hostkovic, aby voda opravdu tekla vždy a tak, jak má, navíc zajistí nový vodojem. Teď ponovu už máme celou akci zavedenou do městského rozpočtu, máme požádáno o dotaci, v téhle chvíli máme i vysoutěženého dodavatele, protože jednou z podmínek pro obdržení dotace je uzavření smlouvy s dodavatelem na celou akci, takže tu smlouvu teď budeme přeposílat vlastně na ministerstvo k tomu, aby provedli kontrolu a pokud rozhodnou, že je všechno v pořádku, tak bychom měli vlastně dostat i dotaci na celou akci. No a jinak počítáme s tím, že akce by se měla rozběhnout teď někdy na jaře a spodzimě skončit. Samotná stavba vodovodu se občanů Lipolce příliš nedotkne. Vodovod povede po polích. Lipolečtí ale v průběhu stavby musí počítat s krátkodobými výpadky dodávek vody, zejména v době, kdy se nový vodovod bude připojovat. Rozvody po vsi v této chvíli neplánujeme, nicméně předpokládáme, že jednou budou muset následovat. Polovinu z téměř 7 milionů by měla pokrýt státní dotace. Studně dál Lipoleckým zůstanou jako rezervní zdroj vody. Z Lipolce Eliška Čermáková. Bezpečnost na komunikacích řeší město Dačice ve spolupráci se správou železniční dopravní cesty. Na svém posledním zasedání umožnili radní města dráhám instalovat závoru přes přejezd u Malého Pěčína. Bezpečnost na veřejně přístupných komunikacích řešili radní města na svém posledním únorovém zasedání, a to v souvislosti s železničním přejezdem u místní části Dačic Malého Pěčína. Za Poddvoreckým Rybníkem vlevo ve směru na obec křižují cestu na pole koleje. Přejezd přes trať mezi Slavonicemi a Telčí bude nově kontrolovat uzamykatelná závora. Ta se před kolejemi objeví v průběhu 2 měsíců a dráhy zde nechají nainstalovat, protože se tudy projíždějící vlaky chystají zvednout svoji rychlost. Závora se bude otevírat jenom podle potřeby, a to výlučně při sekání louky a sklízení se na zatratí. Po celém okrese dochází během zimních měsíců ke zvýšené trestné činnosti, spojované s vloupáním a vykrádáním chat. Objevit vyloupené objekty, ale hlavně zabránit této trestné činnosti, se snaží policisté, ale také speciálně vycvičení psi a kynologové.
Zimní měsíce a desítky opuštěných chat znamenají v rekreačních oblastech nejednu příležitost pro trestnou činnost. Známky po vloupání hledají policisté při kontrolách chatek, pravidelně co měsíc, naposledy třeba v Malém Ratmírově. Na dnešní akci se podívíme skupina základních kriminalistických činností, to znamená psovodi a další obvodní oddělení Jindřichův Hradec. A naším hlavním úkolem je tady zkontrolovat opuštěné chaty, nebo zatím osamělé chaty, než přijedou chataři. A máme tady dva psy služební, který mají kategorii pro tento účel. Policisté nekontrolují jenom to, jestli se do chaty někdo nevloupal, ale třeba i jestli majitel nezapomněl pozamykat všechna okna a dveře. Obchůzky po rekreačních objektech provádějí strážci zákona celoročně, hlavně ale během chladnější části roku. Policisté zaznamenávají právě v době podzimní a zejména zimní zvýšené množství vloupání do rekreačních objektů, kdy jsou takové dva, bych řekla, typy pachatelů. Jedněk jsou to pachatelé, takzvaně osoby bezdomova, kteří v podstatě se vloupají do chaty, chatu vybydlí, pak když tam jsou potraviny, ty to snědí, udělají tam nepořádek, následně chatu opustí a jdou do chaty vedle. Druhá skupina představuje zloděje, kteří jdou přímo po cennostech a z chaty odnáší elektroniku, ale třeba i paroží. Zkrátka všechno, co může mít nějakou hodnotu. V případě obou skupin pachatelů policistům pátrání usnadňují jejich čtyřnozí pomocníci. Hlavní použití psa, kterýho máme na kontrolu chaty, je to, že pes, ač se to některým lidem může zdát, že je venčíme, tak tento pes může vyhledat někde ukrytou osobu, třeba v poblíž, nebo když ta osoba spatří hlídku policie při kontrole chat, dá se na útěk, tak na to použijeme služebního psa k dalšímu vyhledání. Byl pes už použit při útěku pachatele z chaty, to už se stalo několikrát. Při kontrolách policisté neopomíjejí žádnou z chatových oblastí. A samozřejmě z taktických důvodů nemohu vyjmenovat, které konkrétní chatové oblasti kontrolujeme nejčastěji, nicméně zmíním takové ty velké, jako je například Chlumecko, Třeboňsko, ale i Dačicko, tady Jindřichohradecko, zkrátka všude, kde je větší lokace chat, chalup a rekreačních objektů obecně. Vykradení rekreačního objektu mohou zabránit i samotní majitelé, a to třeba odolnějšími zámky, anebo také tím, že skrz okna chat nenechají vidět nic cenného. A když už k vloupání dojde, chata by se v žádném případě neměla dávat do pořádku dřív, než dorazí policisté, aby se uklízením doslova nezametly stopy. Vyšetřování pomáhá i to, když mají majitelé cennosti v chatách nafocené a u elektroniky znají také výrobní čísla. Objasnit případy vyloupených chat, ale i krádeže obecně se jindřichohradeckým policistům daří. Územní odbor policie Jindřichův Hradec se v loňském roce umístil na předních místech v objasněnosti v rámci Jihočeského kraje, kdy Jihočeský kraj je na předních místech v objasněnosti v rámci České republiky. Například majetková trestná činnost, která je poměrně těžce objasnitelná, její objasnitelnost nyní stojí na 36,5%. Vloupání do víkendových chat a chalup, 24 případů, 5 bylo objasněno. Celkem, co se týče krádeží vloupáním jako takových, je tedy 135 případů, 143% objasněné trestné činnosti. Z Malého Ratmírova Ondřej Alexandr, Kronika. Program plesové sezony v Dačicích obohatí i letos benefiční společenská událost pořádaná místním sdružením Dačický zvoneček. Na ples zvonečku mohou všichni vyrazit v sobotu 11. března do kulturního domu Beseda. Zábava začíná od 8 hodin večer. Jménem Dačického zvonečku bych vás všechny chtěla pozvat na již v pořadí druhý charitativní ples Dačického zvonečku, který se bude konat v sobotu 11. března v kulturním domě Beseda v Dačicích. K poslechu a k tanci bude hrát skvělá kapela Sabrin Band ze Znojma. Pro účastníky plesu je připraveno hnedka u vstupu malé překvapení, které pro ně vyrobili děti Dačického zvonečku. Bude určitě skvělá vynikající kuchyně, koktejlový bar, bude tam bohatá tombola. Součástí plesu bude i dražba obrazu, který vyrobili děti Dačického zvonečku ve spolupráci s klienty Dačického okénka. Jindřichohradecké okna budou mít i vlastně takový kulturní program tam, takže se všichni těšíme a všichni jsou srdečně zváni.
ples je 11.3., je to sobota, ve 20 hodin v kulturním domě Beseda v Dačicích. A jenom připomenu, že vstupenky jsou v předprodeji na infocentru a pouze vstupenky z předprodeje jsou slosovatelné o hlavní cenu plesu, kterou je televize. Kdo během loňského léta navštívil Dačickou muzejní galerii, určitě si vzpomene na výstavu Ten sbírá to a ten zas ono. Expozice představila rozsáhlou ukázku sbíratelské činnosti a muzeum na ní letos plánuje navázat. V současné době schání další nadšence, kteří by do chystané výstavy zapůjčili svoje sbírky. Sběratelskou vášeň a její rozličné podoby představilo muzeum a galerie v Dačicích během minulé sezony a pro velký úspěch výstavy se expozice o sběratelských kuriozitách dočká pokračování. Už teď se mohou v muzeu hlásit sběratelé a svými kousky přispět k tomu, jak bude ta letošní výstava nakonec vypadat. Loni svoje sbírky do muzea zapůjčilo 15 nadšenců z Dačic a okolí a v galerijních místnostech se objevilo tolik věcí, že je ani nešlo pořádně spočítat. K vidění byla třeba stará rádia, žehličky, palovače a nebo kabelky, a letos by se muzeu hodilo výstavu rozšířit ještě třeba o zvonky, svatební oznámení, kabelky a nebo vějíře a samozřejmě také o další věci. V chystané expozici se objeví jak sbírky historických předmětů, tak věci zcela moderní. A kdo by měl zájem něčím přispět, může organizátory výstavy oslovit prostřednictvím kontaktů, které zrovna vidíte na obrazovce. Pokračování výstavy Ten sbírá to a ten zas ono bude v muzeu k vidění od 17. června do 3. září a tak jako její první ročník nabídne i letošní expozice možnost sběratelské výměny předmětů. A to je pro dnešek všechno. Přeji vám dobrý začátek nového měsíce a v pátek se opět nezapomeňte podívat na nejnovější dačické zprávy.